to takovej 630 a půl stupně Celzia. No to co by tak měl, tak tady chodíme na hodinu. Tady ho má, až... Co ty to nahovej? Já vidím, že to má zelenou, zelený osmíde. Jo, tady já... máš, tady to máš, tady to máš. Má to 630 a půl stupňů Celzia, a co to ho má? Voda! Ta je studená, ale tam mám mnohem víc. Pitve! Já... Vidím takový vlny, jak k tomu padají. Takový vlny, protože to furt chytá. Tebe! Něco to chytá. A pořád to má. A furt to budou takový vlny. A je to v podstíhu, jak taková zelená, zelená hnědá. Radek! Jo! I ta vlny na mobilu, tak to bych, ne, počkej, jo? Kam jdeš? Nechci tam být. Jdeš už. Jsi nějak zabořila zlubka.